Narodila jsem se v Nové Jsi u Zvonice v čísle 34. Moja maminka byla Kunoviánková. Do školy jsme chodívali ještě bosky v létě. To ne, jak včil. A první jsme šli do kostela, z kostela jsme šli do školy. Učila nás paní učitelka Vitoušková. Začalo nás chodit 37. A v poslední třídě v Měšťance už jsme chodili s chlapcama, protože už nás bylo tak málo. Už to ubylo za ty léta. Všetci nepostoupili, tak to asi tak. Můj koníček byl práce a pořádek. A 12 roku jsem chodila do vyšívacího kroužku do Veselí, kde jsem získávala téměř vždycky první ceny. 12 roku každé pondělí. A prvního synka jsme měli Vladimíra, chtěli jsme Františka, ale matka manželova řekli, že si nebude Vladimír, tak ho kmucháček neponese ke křtu. Pochřtili jsme Vladimíra, ale nikdy jsme mu Vladimíra neřekli. Říkali jsme mu Mirečku a až do toho svého úmrtí byl Mireček. Zabil ho elektrický prut, když měl 10 roků. Bylo to tak strašné, že ten můj tak onemocněl z toho otevřenou tuberkulózu. Musel jít do léčebny, kde byl celý jeden rok, ale vyléčil se tam, jenomže už byl takový slabší. Vyoperovali mu část plic a už nemohl potom, když všechno vstoupil do JZD, my jsme do JZD nestoupili, tak nám nedali zase zaměstnání, nesměli jsme být zaměstnaní, tak jsme chodili dělat dřevo do lesa, aby nám dal hajný aspoň dílek na RTEPLE. A můj to podřezovat stromy nemohl, my jsme teda dělali drožděpy. Podřezovali jsme stromy, které nám hajný poznačil, a ty jsme takovou širokou pilu řezali s dcerou, která měla 12 roků, a okreštili, pořezali na metry. Za to nám ten hajný dal ten dílek, že jsme měli potom RTEPLE aspoň. Klepla mě mozková příhoda, tak už jsem nemohla nikde do kroužku chodit, tak jsem se bavila tím, že jsem si vyšívala a háčkovala doma. Tím jsem se těšila na posteli. Ne všecko, ne to. To bylo jenom to zbytek.